All, move to 083. Ty miny musíme položit rychle, Armstrongu. Tanky tu budou do 5 minut. All, move to 033. All, go to 273. Hold fire! All, move to bush, 8 o'clock! V těch bednách je raketomet a pár střel. Vezměte si je a zapadněte do toho křoví. Alfa základně. Mise splněna. Co kdybyste si nás vyzvedli? Ten kous tady mě štípe do očí. Potvrzuji, Alfo, transport už vyrazil. Line. All danger. All go to 030. 6 ready. All at ease. 2-6 1 M113. All go to Charlie Delta 5-3.